Zdeněk Donátor Susarčík, kvalifikace Open, tyčka 20. OK. 15. Toto už 15, a druhé straně to samé. 15. Toto už 15. Tyčka je stejná. 15,60. Hrazda. Hrazda, švihadla. Jo, on si pak posune. Tu osu si pak posun, jo? Víc do toho, tu osu pak. Jo? Dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Osu si posun. Dobre. 5, touch and go, jo? Raz, Pojď. 2, Dýchej. 3, 4, víc podél těla, tahej. 5, 15 výskoků. Raz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, Pojď. 3, 4, ještě jeden. 5, výborně. 5 přemístění. Raz, 2, 3, 4, poslední, 5, 15, pojďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Super, Zdeňku, super. Osu si posun, jo? Blíž tam, v hrazdě. Dobré, pojďme. 2:30, pojď. Pojď. Raz. Krásně to jedeš, pojďme. Unbroken, jo? 2, 3, pojď. 4, ještě jeden, pojď. 5, super. 15 výskoků. Pojď hned. Vytřepej nohy. Raz, to je ono. 2, 3, 4, 5, 6, 7, to je ono, pojďme. 8, 9, 10, raz, 2, Poslední 3, pojď. pojď, dobré. Jedeš luxusně, Zdeňku. No rep. Pojď. 3, 4, Pojď ještě jeden, pojď. poslední. 5 a 5 přemístění, unbroken. Pojď. Pojď, Zdeňku, pojď. Nejedete to? Dozadu běž trošku z osu. Pojď. Dobré, pojď. Raz. 2. 3. Pojď, ještě 2. 4. Ještě jeden. Pojď. 5. A jdeš poslední kolo. Poslední pojď kolo, zase. pojď. Poslední kolo. Pojď. Máš luxusní čas. Pojď. 2, 3.
peklo, já vím. Pojď. Rast. Pomož si tím tělem. Pojď. 2, pomož si tělem. 3. Pojď. Ještě 2. Super, pojď, 4, pojď, ještě pojď. jeden. Dělej, pojď, odraž se, pojď, hop. Pojď nahoru. 4, no rep, jo. Ještě jeden. Pojď, pojď, pojď. Pomož si těma nohama trošku, nahoď si to. Odraž si to odno. Pojď, Dám pojď. moc tělem, víš, 5. Je to dynamické. Pojď ty výskoky. Rast. 2, tady to vykus, pojď. 3. Pojď, pojď, pojď. 4. Pojď, pojď. 5. Ještě 10. Rast. 2. Pojď ten do záber. 3. 4. 5. A pojď 5 rychlých. Raz, dolů, hop. 2. Vyskakované udělej. 3. Dolů, hop. 4. Pojď, Ještě jeden. pojď, Zdeňku. Pojď. Pojď, dělej, šup. Pomož si tělem a rukama. Pojď. Raz, Děleno. 2, Děleno. Pojď. 3, 4, 5. Dám, 6, 38.